Ladies and gentlemen, tedy dámy a pánové. Mega, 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 všude samé mega. Co to znamená? Hnedka to všecko já vysvětlím. Ať je to Gogo, Falenka, tak mnoho dalších youtuberů používá název mega. Jakože něco gigantického, velkého. Jo? Ale zároveň vždycky doufám, že řeknou aj ten zbytek. Fra ifi. A zatím se to ještě teda pro mě nepovedlo. A proč tohleto video já teďka dělám? Proč ho natáčím o tímhletým pačcu? Protože to lidi to neví jo, o tím, jo? Ale to, ten kousíček mega, jo? Je v každém takovým kousku, byť o tom, oni každý řekne, je to mega velký, je to mega brutální a takový věci, ale nevím o tím, že mega je taky začátek určitýho tvůrce, že? Tímhletím videem pochopitelně nechci urazit žádného, ale žádného youtubera, jenom tímhletím videem chci zviditelnit, ne sebe, ale ten nápis mega, že jo? Je to něco gigantického, ale zároveň já vždycky čekám, že se jakoby doplní i ten zbytek toho názvu, že to není jenom mega velký, jo, mega brutální a podobné věci, ale že by ještě ten video doplnil fra ifi, tak jak se to už stalo v jednom videu někdo, to si na ně vzpomněl, myslím, že zrovnou TVTVX, můžete to pak tam někdo jim přeposlat a už jste se asi opět dočkali. Konečně je tu konec tohoto dalšího videa na mém channelu YouTube, na mém channelu Megafraify alias CZVloggers.cz. Lajkujte, komentujte, sdílejte, dívejte se na mé starší videa. To jsem říkal, to jsem tam taky říkal. Mějte se dobře, pište mi otázky do Asku, ne pod video, ale do Asku. Pod toto video můžete napsat, jak se vám toto video líbilo a v příštím některém videu. Rys.